Tak Slávku, jak by si zhodnotil první turnaj v ústecké lize mužů? Tak první zápas jsme nastoupili proti Karanice, s kterou máme jakoby strašnou statistiku vzájemnou, protože vlastně za ty 2 roky, vlastně 3. sezónu už teďka jsme je nedokázali porazit, což je strašný, je to jediný tým v té ústecké lize. Znova se to opakovalo, prohráli jsme 10-5, hlavně kvůli vstupům do těch třetin, kdy řekli jsme si to, nastoupili jsme a prohráli jsme 3-0 v 5. minutě první třetiny. Pak jsme zase dostali 2 fíky za první střídání ve druhé třetině, což je vlastně 5 gólů, které prostě byly rozdílový. Jo, takže my si prostě takticky si nepohlídáme určitý pasáže zápasu a pak to prostě nedoženeme. Kor s tím týmem, který prostě je teďka nově poskládaný, jsou tam kluci, co se vrátili, jsou tam kluci třeba z Ačka, jako je Míša, takže se to jakoby sedá a pokud prostě budeme takhle zbytečně dostávat góly, nějaký nepozornosti a tak dále, nepohlídáme si lineu, na kterou se upozorňujeme, Weiss nám prostě dá 6 bodů, tak to budeme mít složitý. No. S těma sypačema to už pak, tam to bylo jasný, že to bude o tom, co dokážeme ubránit. 2 třetiny jsme vlastně uhráli 3-3, v té prostřední jsme dostali 7 gólů, ten výsledek vypadá takhle, no, ale myslím si, že tam, když jsme věděli, co chceme hrát, že prostě musíme bránit, že musíme v 5 klucích makat dozadu, tak jsme 2 třetiny byli jakoby i vyrovnaným soupeřem, si myslím, no. Ale ta kvalita samozřejmě byla na jejich straně, takže nevidím to jako tragédii, myslím, že teďka zabereme v dalších zápasech a že to bude dobrý. Když zhodnotím trénink Ačka a trénink Bčka, myslím, že hrajeme téměř to samý, ale proč u toho Bčka je ta hra úplně jiná? Tak hlavní problém je určitě v tom, že v té účasti na těch tréninkách, jo, vidíš, že úterky, čtvrtky, kolikrát dopadnou tak, že přijdou třeba 2-3 kluci z Bčka a oproti tomu se sejde prostě ten zbytek sáčka, to znamená 11-12 kluků sáčka. Jo? To je samozřejmě problém, když ty kluci netrénujou, tak pak je jasný, že i na tom hřišti se to ukáže, nejsou na sebe zvyklí, sedá se to teprve první, druhou třetinu a jakoby ta nesehranost tam pak musí být znát. No. Nevím. Určitě základ je, aby ty kluci začali chodit trénovat pravidelně, aby to brali vážně a aby prostě, když budou prostě makat, jak se říká, těžko na cvičišti, jako na bojišti, pak se to všechno vrátí na tom hřišti. No. Když to prostě budou brát všichni jakoby volnějš, tak je jasný, že pak to bude složitý. No. Je to teda daný tím, že prostě Ačko hraje divizi, ty kluci už to berou nějakým způsobem vážnějš, už jim o to jde. V tom Bčku přece jenom je, řekněme, půlka toho týmu, který to mají furt víc pro radost, ne je to tolik prostě za každou cenu na ten trénink a tak na to musíme i nahlížet, no. Ale určitě budu pokud si chtít, aby chodili pravidelnější, aby prostě 1-2krát týdně se na ten trénink dostali a budeme muset nacvičit ty situace, které nám v tom zápase prohrávají, no, ty zápasy. Ať už je to prostě nějaká laxnost v té obraně, kdy si nepřebíráme nebo špatně přebíráme hráče. Ať už je to zakončení, prostě máme, jo, třeba Kovy v prvním zápase měl tam prostě 6-7 tutovek na hokejce, nervozitou prostě dal jenom 1 gól, jo, takže na tom určitě taky musíme zapracovat. A jak říkám, prostě všechno se to zlepší, jenom když ty kluci začnou chodit a začnou dřít, no. Takže vzhledem k tomu, jak se ti změnila sestava, jo, jaký máš teďka cíle do té sezóny? Tak tam jsou vlastně asi 2 hlavní problémy. První je ten, že FBCčko si myslím, že má tuhle sezónu méně hráčů, jestli se nemýlím. Nicméně hlavně teda v Bčku mám teďka 11 kluků a to ještě po velkým ukecávání vlastně Bechyho, aby se vrátil, nebo aby aspoň v těch zápasech nám pomohl. A z 11 hráčema s ohledem na druhý problém, že v tuhle chvíli máme vlastně oba 2 registry, jsme ve 4, jo. Že máme vlastně oba 2 registry teďka ve stejný víkendy, tím, že se postoupilo do té divize, nemůžou chodit kluci z těch prvních 2 line, jo. Loni jezdil pravidelně Sevy, jezdil pravidelně Kulda, Whisky, který teďka přišel, jezdil s námi, pomáhal nám. Jo, teďka přece jenom nejezdí úplně takový to nejsilnější z toho Ačka
Takže to je druhý problém, no, že vlastně fakt se spoléháme na to, co v Bčku zůstalo a to je právě 11 kluků, takže teďka prostě ten kádr je uší. Dostali jsme 20 gólů v prvních 2 zápasech, myslím, že i proto, že se nám vlastně ta obrana změnila hodně, vlastně oproti Lonsku chybí do obrany Lukáš, chyběl vlastně Bechy, než jsme ještě ukecali, odešel Fíber, odešel Jindra, jo? Takže ta obrana se hodně změnila a tam bude hodně záležet na tom, aby si ty kluci v té obraně nějak k sobě sedli, aby hráli pospolu a aby se vyvarovali právě těch zbytečných chyb, co jsme tam vyrobili v těch prvních 2 zápasech. No. Do útoku vlastně přišel Míša Sáčka, jakoby fixní hráč Bčka teďka, takže bude hrát s Pekim první lineu. Teďka vlastně jedeme do Loun, kde se k ním přidá Fajla, takže určitě budu chtít, aby tato první linea byla gólová. Jo, Peky s Míšou na tréninkách se jevili dobře, ale zase musí oba dva chodit na tréninky, to je u nich velký problém. A když budou chodit, tak si myslím, že v té ústecké lize můžou být jako rozdílový. No. Druhá linea útočná, jako novej Eda, novej Kovy, ale oba se jeví super. Takže si myslím, že je to otázka času, kdy začneme dávat góly a kdy se to doufám v té obraně sedne a kdy to bude dobrý. No. Ale asi jako v tuhle chvíli Most je bezkonkurenční, chce postup, takže myslím, že nějakým způsobem budeme chtít ten kádr stabilizovat, předvádět hezký florbal útočnej, dávat góly a myslím, že nějaký 3., 4. místo bude asi letos takový ten cíl toho Bčka. No. Dobré, díky.